Internetový rezervační systém mohou od začátku září využívat lidé ze Vsetínska, kteří vyřizují své záležitosti na odboru správních agent Vsetínského městského úřadu. Z pohodlí domova se mohou objednat k vyřízení různých úkonů s možností rezervovat si svou návštěvu úřadu v konkrétní den a hodinu. Na jaké všechny úkony se může občan objednat? Občan se může objednat na registr vozidel, na registr řidičských průkazů, dále na oddělení cestovních dokladů a občanských průkazů a oddělení evidence obyvatel. Odkaz ke vstupu do rezervačního systému najdou zájemci na webu města v levé části pod odkazem online služby. Po rozkliknutí odkazu webcall se objeví nabídka, kterou agendu chce občan vyřizovat. Poté si vybere datum a hodinu, kdy chce odbor navštívit. Do systému zadá své jméno a mailovou adresu, na kterou mu bude zaslán kontrolní odkaz, který potvrdí, a poté mu bude doručen čtyřmístný PIN kód. Kód se zadává do vyvolávacího systému, který je v čekárně registru vozidel anebo v čekárně řidičských průkazů, evidence obyvatel a cestovních dokladů. Klient se musí dostavit buď 15 minut před stanovenou dobou, na kterou je objednaný, anebo nás nejpozději 10 minut po této době, potom rezervace zaniká. Radnici přišel registrační systém odboru správních agent na 150 tisíc korun. Důvod k jeho pořízení byl jednoduchý. Je to krok, vstřícný krok k občanům, kteří se nemůžou dostavit kdykoliv na úřad. Můžou se teda tím pádem objednat a systém se osvědčili na jiných úřadech. A na závěr tu máme ještě jedno upřesnění k fungování systému. Na úřad v případě, že máte platnou rezervaci, se vám nevyplatí přijít dříve než 15 minut před objednaným časem. Systém váš PIN v předstihu totiž nepřijme.